got something you'll be interested in. Those performance upgrades we discussed after the last race. They're on the car and the data looks promising. To rád slyším, no to rád slyším. Konečně dobré zprávy od Chrise. Paráda, vypadá to, že upgradey nám klaply na jedničku a že nám neselhaly tentokrát, takže budeme mít dvě vylepšení pro velkou cenu Spojených států amerických. Dámy a pánové, vítám vás na mém kanále, vítám vás u mého Let's Playe F1 2017 kariéry za Sauber F1 tým. Jak vidíte, máme tady první upgrade motoru, který jsme si na svůj vůz nainstalovali, teda mohli jste si říct, Jeffa, že mechanici nám ho na vůz nainstalovali, a také tady máme opět vylepšení šasi, další vylepšení šasi, takže dva upgradey na tento závod. Jsme tady v Americe a jak můžete vidět, opět jsme se zase o chloupeček dostali před McLaren v tom pomyslném žebříčku výkonnosti vozu. Můžeme se na to podívat, jak to vypadá. Jak vidíte, ano, zase jsme poskočili trošičku zpět. Samozřejmě zase v dalším závodě oni budou mít upgrade a já ne, protože na to nebudu mít body, takže zase se dostanou přede mě. A jak vidíte, nahoře je ta bitva vyrovnaná. A potom tam je samozřejmě Red Bull, který zdá se malinko stáhnul, o chloupek stáhnul tu vedoucí dvojici. Potom je tam osamocená Force India a potom ve zbytku pole samozřejmě Williams, Renault, Haas a Toro Rosso. Jak vidíte, také dole čekají nás poslední čtyři závody této první sezóny, a to Amerika, Mexiko, Brazílie a Abu Dhabi. Takže jsem zvědav. Jsem zvědav, dámy a pánové, jak vidíte, 54 bodíků, takže není do čeho investovat. Také můžete vidět, že už máme odemčenou pátou sadu součástek motoru, takže už jsme absolvovali jednu penalizaci, ale na tréninky samozřejmě použijeme ty starší. No a převodovka, ta má za sebou 5 z 6 potřebných závodů, 41%, co se týče toho poškození, takže bez problému to ten jeden závod ještě vydrží a potom budeme moci převodovku změnit na tu čtvrtou bez jakékoliv penalizace, abychom měli úplně čerstvou na ty poslední závody sezóny. To bychom měli, dámy a pánové, no a já myslím, že se můžeme vrhnout na tréninky a kvalifikaci. Tak dámy a pánové, tréninky jsou za námi a vy už se teď můžete dívat na mé nejrychlejší kvalifikační kolo, které tak úplně nejrychlejší nebylo. Jak můžete vidět, podmínky obtížné, uvidíte tady první kapičky deště, bohužel, trošičku jsem nevychytal podmínky na trati. Ukazatel v garáži mi ukazoval, že pršet by mělo až za 10 minut. A tak jsem trochu nechal poposunout čas, abych viděl, jaké časy zajeli ostatní jezdci, abych se mohl v těch sektorech poměřovat s ostatními, abych věděl, jak na tom jsem. A potom jsem okamžitě vyjel, ještě zbývalo stále nějakých 5-7 minut, takže jsem si říkal, že úplně v pohodě prostě stihnu zajet jedno, dvě měřené kola předtím, než dešť přijde. No a jak vidíte, vyjel jsem a začalo pršet, takže ještě to bylo takový jemný deštík a teprve začínalo pršet, takže ty pneumatiky ještě držely jakž tak špěkně, ale už samozřejmě to nebylo úplně ono a ti jezdci, kteří stihli zajet to své rychlé kolo ještě přede mnou, úplně na začátku, když byla ta trať absolutně suchá, tak samozřejmě měli jakoby velkou výhodu. No a tak zde už vidíte tedy výsledky k P1. Vítězem se stal Lewis Hamilton, druhý Kimi Räikkönen, třetí Vettel, čtvrtý potom Verstappen. Palmer 11. místo, Hülkenberg 8. takže Renault pokračuje v těch relativně solidních výkonech. Teďka z posledních závodů naopak Ricardo se celkem propadl, ale je to stále teprve P1 na více obtížných podmínek, takže tady to úplně až tak výraznou roli nehraje. No a Molda, dámy a pánové, Molda poslední. Tohle je snad poprvé nebo podruhé v celé sezóně, co jsem poslední, jak vidíte, čas se nepovedl. Všichni jezdci v podstatě okamžitě vyjeli na trať. Já jsem to měl také udělat a byla by to chyba. A za normální situace bych to skutečně udělal, ale opravdu mi ten ukazatel, který většinou bývá vždycky přesný prostě v té hře to počasí,
tak ukazoval, že déšť až plus 10 minut. A prdlajs, déšť přišel mnohem dříve. A mám, co jsem chtěl, protože já jsem nedávno mluvil o tom, že by bylo super, kdyby ve hře prostě to počasí bylo trošičku více nepředvídatelné, aby to bylo zajímavější a trochu reálnější. A prask, Moldo, máš to tady? Asi poslední. Takže mám, co jsem chtěl, dámy a pánové, což ale je také i dobré z určitého pohledu, protože tím pádem můžeme odemknout šestou řadu součástek a s tím pádem už do konce sezóny nebudeme mít absolutně žádný problém, můžeme si tady ty penalizace vyplýtvat, protože samozřejmě níže než na poslední místo klesnout nemůžu, takže alespoň takové štěstí v neštěstí, řekněme, dá se toho využít, toho neúplně dobrého výkonu v té kvalifikaci, a to jsem řekl ještě slušně. Takže to bychom měli, co se týče kvalifikace, co se týče Q1. No a teď samozřejmě odemkneme tu šestou řadu součástek. Tím pádem si zajistíme penalizaci, ale ta nás nemusí vůbec trápit. A zbývají nám tady poslední čtyři závody do konce a já myslím, že to už bychom měli s tou pátou, šestou sadou zvládnout, doufejme, bez nějakých větších problémů, až tedy do konce té sezóny. Tak dámy a pánové, jak můžete vidět, šestá sada odemknutá, ještě ji ale nepoužijeme, protože máme ty pětkové a čtyřkové ještě v dobrém stavu a na tréninky máme také ještě některé ty součástky v pohodě. Takže dáme tedy kombinaci pětkových, čtyřkových, všechny jsou v super stavu, takže pohoda. A jak vidíte, 19% teprve, pouze jakoby to celkové souhrnné průměrné opotřebení toho motoru, takže krása. Po těch trénincích a kvalifikacích se nám převodovka vyhoupla na 45%, ale to je ještě stále na jeden závod v pohodě a to bychom měli naprosto zvládnout. Jak vidíte, 435 bodíků vývojových, čili nemám dostatek na žádný další upgrade, takže dámy a pánové, vše je připraveno a můžeme se vrhnout na závod. Tak dámy a pánové, nacházíme se na startovním roštu velké ceny Spojených států amerických v Texasu, v Austinu. Jak vidíte, svítí nám sluníčko, takže déšť, který přišel k kvalifikaci, by neměl závod nikterak ohrozit. Tady už se díváme na jezdce, kteří jsou připraveni se vrhnout na závod. A samozřejmě se také musíme podívat na postavení na startovním roštu, na pořadí, ve kterém tedy odstartujeme do velké ceny. Tak, kdo získal pole position, kdo získal tu první řadu? Sebastian Vettel první místo, vedle něho bude startovat Valtteri Bottas, finský jezdec Mercedesu. Potom ve druhé řadě Lewis Hamilton a Max Verstappen. Daniel Ricciardo pátý a šestý Esteban Ocon. Potom tady máme dvojici Renaultu, sedmé, osmé místo. Kvyat devátý, Romain Grosjean, Kimi Raikkonen, penalizace opět. Také Kevin Magnussen, spousta jezdců penalizace. Ale já samozřejmě také, čili budu startovat i přesto z místa posledního. Takže budu to mít pěkně všechno před sebou. Budu to moci sledovat v uvozovkách zpovzdálí. Ale teď už se pojďme podívat na strategii. Máme tady buď jednu zastávkou strategii se super softy a softy. A nebo dvou zastávkou strategii s dvěma ultrasofty a jedněmi super softy, no. Tohle je trať, kde by teoreticky taky se dala ta dvouzastavková strategie využít a mohla by mi klapnout tak, jako se to stalo v závodě minulém. Tak dámy a pánové, strategie je připravena a znovu tentokrát půjdu do té dvouzastavkové strategie. Tentokrát ale začnu na super softech v tom prvním stintu a potom budeme mít střed závodu a závěr závodu na té nejměkčí možné sadě. Čili pokusím se využít jakoby toho maximálního potenciálu těch měkčích sad, abych měl co nejlepší přilnavost, protože tady tohle je trať, kde je tam hodně takových technických úseků, kde budete potřebovat co nejlepší přilnavost a s těmi tvrdšíma pneumatikama to je potom trošku o život v uvozovkách, takže raději zkusím tu agresivní strategii, navíc je to trať, kde v tréninku jsem tady zpozoroval, že celkem rychle se mě osobně opotřebovávaly pneumatiky, že tady je neumím jakoby tolik šetřit, že tam mám úseky, kde prostě to projíždím takovým způsobem, že ty pneumatiky trpí. Takže tohle bude pro mě lepší ta strategie, kdy prostě budu moci jet ostře, kdy nebudu muset šetřit, jako u té horní strategie a mohlo by se to vyplatit. Možná ne, možná ano, ale mně osobně tohle bude sedět více. A nabral jsem si také více paliva samozřejmě do vozu, ať mám o pár kol paliva navíc a můžu trošičku více používat tu bohatou směs paliva. Takže dámy a pánové, je to připraveno, křídla mám nastaveny trošičku výše, někteří tady
preferuji právě nižší křídla, protože tady jsou dva celkem rychlé úseky a tam můžete ztrácet čas, pokud křídla budete mít výše nastavené, jako to mám já. Ale zase jsou tady i technické úseky a dlouhé technické úseky a obtížné technické úseky. A skutečně se mi tam jelo lépe s těmi vyššími křídly, takže mám tady 8-7 nastaveno. Dalo by se tady jet podle mě i 6-6 v pohodě třeba, nebo 7. A i tak by to bylo fajn, ale 8-7 mi tak nějak připadalo nejlepší. Ale teď už mlčím, dámy a pánové, jde se na věc, držte palce. Je to tady, červená světla se nám pomaličku rozsvěcují a závod bude za malý moment zahájen. Startuji z úplně posledního místa a je to tady, dámy a pánové. Červená světla zasla a velká cena Spojených států amerických byla právě zahájena. Fernando Alonso neodstartoval úplně nejlépe, stejně jako já, ale tady uvidíme, jak to vyjde. Tady se zkusím dostat na vnitřek, alespoň přes některé ty jezdce. Jak vidíte, obešlo se to tam vepředu bez nějakých vážnějších problémů. Tady se budeme nacházet v té technické pasáži, která trošičku svým způsobem připomíná Silverstone. Tady ta šílená pasáž. Zkusím tady trošičku poškádlit Pascala Wehrlein'a. Jak vidíte, tady potřebujete mít ten dobrý přítah. Tady potřebujete mít co nejměkčí pneumatiky v tom prvním sektoru, který je naprosto šílený. Tady už se budeme dostávat do té trošičku rychlejší pasáže. Uvidíme, mám tady celkem dobrou rychlost. Zkusím na brzdy. Tady je spousta prostoru na předjíždění na brzdy. Jak vidíte, zatím tady úspěšně, tady máme Felipe Massu. Tady budu trošičku ztrácet, musím si nabohat to směs paliva, abych trošičku jakoby vynuloval to, že mám výše nastavené křídla a že nemám takovou rychlost. A samozřejmě Lance Stroll tady útočí z levé strany, tady z pravé strany mám také Felipeho Massu. A uvidíme, Lance Stroll tam je vedle mě, po pravé straně tam je Felipe Massa, dostal jsem se před něj a udržel jsem si tu pozici, čehož využil také Kevin Magnussen, je tam před ním Ferrari Kimiho Raikkonena, tak uvidíme, jak dlouho ho zdrží ti pomalejší jezdci před ním, než se on prokouše dopředu. Tady opatrně, tady to je velice obtížná zadáčka, kde musíte být velice opatrní na plyn, v opačném případě jste roztočení. A tady je další šílená pasáž, kde nemůžete udělat žádnou chybičku, jinak totálně vyjedete. Tady v podstatě naslepo jedete do té levotočivé zadáčky, protože tam přes ten horizont nejde vidět. Nicméně, dámy a pánové, je to tady. První kolo je za námi, 15. místo, nacházíme se v kole druhém, DRS-ko ještě povoleno nebylo, za mnou Lance Stroll, přede mnou Kevin Magnussen, tady se brzdí velice, velice ostře z té vysoké rychlosti, je tady pomalá vracečka, tady už se zase dostáváme do toho technického prvního úseku, ještě si stále ponechám tu bohatou směs paliva, protože nechci dovolit, aby mi ta skupinka jezdců přede mnou ujela. Tady jsem zbytečně zabrzdil, ale nakonec jsem asi tak měl učinit. Že jste mohli vidět, že mi to tam ujelo celkem zbytečně. Je tam celkem vláček a Kimi se nedokáže dostat dopředu, nikdo ho tam brzdí. A to je pro mě jedině dobře, tady zkusím co nejprostěji jít na brzdy, abych se Magnussenovi přiblížil. Trošku jsem tam smetl ten kužel, ale nevadí. Magnussen to zdal. Překvapivě, protože Magnussen není zrovna z těch jezdců, kteří se zdávají. Ale očekávám, že se mi to pokusí vrátit. Podívejte se, jak Lance Stroll, tak Kevin Magnussen už se řítí. Chtěl jsem jít později na brzdy, to mi úplně nevyšlo. Teď tady budu mít jezdce po mé levé ruce, ale zase tady mám jako výhoda pro mě zatáčku doprava. A měl bych si tu pozici uhlídat. Už se myslím zařadili za mě, ačkoliv tam tady nevidím. No a přede mnou Kimi Raikkonen, který díky penalizaci startoval až v hloubi startovního pole, ne tam, kde je zvyklý normálně. A stále se nemůže dostat dopředu. Zdá se mi to, že tam byl Haas asi druhý. Předpokládám tedy, že to byl Haas. Vypadá to tak, takže to bude Grosjean, ale možná se pletu. Vypadá to jako něco šedého, takže by to měl být určitě on. Tady se to trošičku seklo. Je tam Sainz, je tam Grosjean, ano, takže jsem viděl správně. Oči mě výjimečně neklamali. Máme také povoleno DRS-ko. 14. místo, dámy a pánové, ve třetím kole. My potřebujeme vydržet zhruba do kola 12. na této sadě pneumatik. Ačkoliv teda jedu agresivně, tak si myslím, že by to mělo vydržet. Jak vidíte, paliva jsem si dal do vozu dost, takže stále můžu tlačit a stále můžu mít tu bohatou směs paliva. Tady musím podřadit během těch zatáček, protože tam to na sedmičku neprojedu. Tady se dá získat dost času, pokud to projedete dobře. Jak vidíte, jak Grosjean, tak Raikkonen jsou na ultrasoftka a vypadá to spíše, že ten je zde z Renaultu, to tam vepředu špuntuje, než že by Raikkonen nadržel nějak přímo Grosjean.
že ten má také ultrasofty a spíše to vypadá, že tam špuntují ti dva jezdci před nimi, kteří mají tu tvrdší sadu pneumatik, tak uvidíme. Máme ale DRS-ko díky Kimimu, tak to je paráda. Tím pádem bych se Magnusenovi měl ubránit bez nějakých větších problémů a vepředu se tam bojuje, tam se jezdec pokouší o útok. Tady je to oblíbené místo. Tady jsem musel trošičku vyjet ze stopy, protože bych asi do Kimiho napálil, ať jsem teda brzdil pořádně, tak se mi nepovedlo to ubrzdit dostatečně včas, tak zatím celkem šílený úvod této velké ceny a tady opatrně, čím více se vám tady ty pneumatiky budou potřebovat, tím více vám to tady bude uskakovat a dostávat se do smyku. Tady jsem zatočil trošičku později, než by bylo zdrávo a už jsem to málem nevybral. Tady se dá strašně rychle úplně vyjet z trati. Zkusím tady trošičku jinou stopou si to prokroužit, OK, to jsem trošičku nezvládl. Ale přesto jsem stále sekundu pod Kimim, to znamená, že mám znovu DRS-ko. To je paráda. Celé startovní pole se drží celkem pohromadě zatím. A je to Jolyon Palmer na 11. místě, který tam funguje tak trošičku jako špunt. Protože podívejte se, Carlos Sainz už se dostal před Palmera a podívejte se, jak té skupince podjel. Přestože předtím se tam tedy držel celkem s nimi. Tady opět podřadíme ještě níže. Ne, tady mi to prostě nejde, tady ta jedna zatáčka. Tam opět také musíte jet naslepo do té levotočivé zatáčky, protože tam nejde vidět přes ten horizont a vystihnout ten správný moment mi zatím ještě nejde. Pozor, další pokus o útok tady do té brzdné zóny, v té pomalé levotočivé zatáčce, v nájezdu na tu další DRS zónu. Opět jsem samozřejmě sekundu pod, takže můžu DRS-ko aktivovat. Nicméně přiblížit se asi nepřiblížím a Magnussen se mě drží. Moc dobře vá vepředu, to vypadá na další útok. Že by jezdec Renaultu ztratil další pozici, pravděpodobně ano. Srdnatě tam bojuje, snaží se tu pozici uhlídat. A povedlo se, dámy a pánové, Jolyon Palmer uhlídal tu pozici, ale stále ještě tam Grosjean dotírá. Tohle vypadá na několik kontaktů v řadě za sebou. Kimi Raikkonen bohužel teďka musel hodně zpomalit a věc té stopy a toho využívám já. Dostávám se před Kimiho Raikkonena, dámy a pánové, tak to je totální masakr. Teďka jsem využil souboju jezdců před námi, abych se dostal před jezdce Ferrari, který tam musel nečekaně brzdit a vyjet ze stopy, aby tam do nich nenarazil. Ale dlouho ho za svými zády asi tedy neudržím samozřejmě. Za normálních podmínek bych samozřejmě Kimiho nepředjel, ale tady prostě došlo k problému jezdců před ním a Kimi tam měl velké problémy. Já si ještě stále ponechám chviličku tu bohatost spaliva a Grosjean znovu útočí. Grosjean to zkouší zleva, zprava, další kontakt. Teďka já jsem tam dostal také ťukanec zezadu od Kimiho a málem mě to roztočilo. Ztratil jsem tak dost času, takže nemůžu dát standardní směs paliva, musím jí ponechat o něco déle, než jsem měl původně v plánu. A věřím, že když Palmer ještě chviličku Grosjeana bude držet, takže bych zase tu dvojici mohl dotáhnout. Což je špatně pro Grosjeana, který má ultrasofty a jsem rád, že jsem si je nakonec nedal, že jsem tu strategii tam upravil a změnil jsem na první stint ty supersofty, protože tady bych je vyplýtval. Tady bych je vyplýtval tím způsobem neúplně dobře a v tom druhém stintu mi myslím budou užitečnější než tady po tom startu, kdy můžu jet na těch červených supersoftech. Tak dámy a pánové, Kimi je za mým zadkem, DRS-ko aktivováno a Kimi už samozřejmě vyjíždí ze stopy a útočí. Útočí také znovu Romain Grosjean. Podívejte se, tady Grosjean probrzdil masivně a Kimi Raikkonen půjde přes ní, ale také Mr. Magnussen tady útočí na mě a pozor, tady Grosjean bojuje stále s Kimim. Tak to je neskutečné a Romain Grosjean tam teďka vjel do mě a pozor. A to je kontakt, dámy a pánové, to je kontakt, kolize s Kevinem Magnussenem. A budeme muset změnit strategii, dámy a pánové, budeme muset změnit strategii. Sergio Pérez skončí, dámy a pánové. Musíme zajet do boxu, opravit vůz a podívat se, jak je to s tou strategií.
taken damage to the front wing. We recommend you pit for repairs before this becomes a serious problem for us. Tak dámy a pánové, jak vidíte, zajíždím do boxu opatrně. Omezovat rychlosti a přezujeme. Přezujeme rychleji, než jsme měli v plánu původně. Přezujeme na ultrasofty a potom ve třetím stintu bychom přezuli na supersofty. Takže to trošičku poupravíme tu strategii, ale nedá se svítit. Tak, ještě křídlo, ta oprava trošičku zabere samozřejmě, mezitím se propadám trošičku dolů, ale můžeme vyjet. Vůz je v pořádku, dáme si standardní směs paliva, omezovat rychlosti vypnout a můžeme se na to vrhnout. Budeme mít teďka samozřejmě trošičku jiný závod, ovlivněný tou změnou strategie, Magnussen je za mnou, ten je ještě v boxech, přede mnou Pascal Wehrlein na ultrasoftech, no a uvidíme. Naštěstí se to stalo těsně před boxy, takže nějak extrémně mnoho času jsem jakoby nestratil, takže by to neměl být až tak zásadní problém. Teďka budu mít tu nejměkčí možnou sadu, takže uvidíme. Dámy a pánové, pojďme na to. Pojďme na to a pojďme zabrat. Pascal is in the pits. Jak jste mohli slyšet, dámy a pánové, Pascal Wehrlein je v boxech, asi nebude úplně jediný. A těch jezdců tam bude více, takže bych se mohl dostat dopředu. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat Pascalovi. Vypadá to, že tam je skutečně úplně jediný v těch boxech, tak nevím, o co se pokouší. Asi nějaká změna strategie i u mého spolujezdce. Jak vidíte, jsme v devátém kole, přede mnou Massa, na supersoftech za mnou tedy Pascal Wehrlein, který vyjel z boxu, a za ním je Kevin Magnussen, těsně za ním. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, uvidíme, jak se budou opotřebovávat ty pneumatiky rychle, kolik na nich vydržím a tak dále. Zatím se daří zajíždět celkem solidní časy relativně, i když teď jsem to posral ten první sektor a kazím to dále úspěšně. S takovou já si moc nedojedu, ale jak vidíte na minimapce, na to, že ještě nebyli v boxech, tak už jsem je celkem dotáhl, takže to nevypadá alespoň opticky tak špatně, ale uvidíme samozřejmě. Jak vidíte, dámy a pánové, Felipe Massa už je na dosah, stáhl jsem ho, je na té tvrdší pomalejší sadě pneumatik. A už je to pouhé 3 sekundy, nebylo to dlouho, co to bylo sekund 5, takže alespoň v tomhle ohledu je to dobré, že nějaký ten čas získávám. Minimálně na některé z těch jezdců, takže uvidíme, brzy by velká většina jezdců měla začít zajíždět do boxu. Takže uvidíme. 11. kolo z 28, dámy a pánové. A Massa má nějaké problémy, aha, tak to je možná ten důvod, proč ho takto jakoby rychle stahuju. Kdo ví, jak rychle mu ten vůz přestal, nebo kdy přesně mu ten vůz přestal fungovat, nicméně, no, tak to asi je až nyní, protože teďka zrychlil úplně brutálně. Předtím jsem ho stahoval, ale stahoval jsem ho pomaličku a teďka zrychlil brutálně, takže ten problém podle mě mu nastal na voze až teď. Takže přes Felipeho Massu bych se měl bez problému dostat, nejenom, že má samozřejmě tvrdší sadu, ale také nějaké technické problémy s vozem. Zatím tady pokračuje, stejně jako pokračuje dalších 18 jezdců, celkem nás je tady 19 samozřejmě. A Felipe Massa už je na dosah, tady budeme brzdit. Já si myslím, že pokud se přes něj nedostanu tady v té technické pasáži, tak potom na té cílové rovince už budu mít DRS, ale podívejte se, přibližuju se mu dost rychle. Takže tady mě bude brzdit v nepříjemné pasáži, kde se přes něj nebudu moci nějak dostat a tady budu ztrácet dost času s ním. Což je průse, protože tady nemůžu nějak vnějškem, tady nemůžu vnitřkem, ty vole, takže tady jsem ztratil tak 2-3, možná 4 sekundy celkem s Felipe Massou. Bohužel prostě jsem se přes něj nedostal v nějakém lepším místě. A to je další ztráta pro tento závod, který už tak se nevyvíjí moc dobře. Je to 16. místo pro nás. Stoffel van Dorn před námi stále pokračuje na trati. Zatím minimum jezdců bylo v boxech. Možná ti jezdci ze špice, ty jsme samozřejmě vidět nemohli. Ti to mohli stihnout dávno přede mnou, aniž bych já zjistil, že v boxech kdy byli. Ale ti jezdci, se kterými já bojuji, tak zatím v boxech nebyli, zdá se. Tak dámy a pánové, tady by měla být první větší salva jezdců v boxech, tak uvidíme. Jak vidíte, je tam Palmer na softech, takže ten jede na jednu zastávkovou strategii. Ale vypadá to, že už z boxu všichni vyjeli. Což je problém, já jsem doufal, že to bude trošičku lepší, ale uvidíme. Tak uvidíme, co se bude dít teď. Mám takový pocit, že další kupa jezdců by mohla zajet do boxu. Někoho tam v boxech vidím a vypadá to, že bych se před ně mohl i dostat. Samozřejmě bude záležet, jakou strategii mají. Ale probíjím se tedy dopředu.
Vypadá to, že všichni volí tedy tu nejtvrdší možnou Saru, což není úplně dobré, protože to by znamenalo, že už do boxů tedy jakoby znovu nepojedou. Další jezdec v boxech, tentokrát to vypadá na Stoffela Vandoorna, který vyjíždí na ultrasoftech. Ne, tak přezůst také na tu nejtvrdší možnou sadu. To je překvapivé, protože to vypadalo po tom startu, jaký tam byl velký mix různých jakoby strategií a každý měl trošičku jiné pneumatiky a takhle to jakoby vypadá z tohoto pohledu, že všichni jedou úplně stejnou. A všichni prostě nazuli teď najednou na ty nejtvrdší pneumatiky, takže zajímavé, jak se to vyvíjí. Jsem na 13. místě, ale čeká mě ještě jedna zastávka v boxech. A to je problematické. Ta zastávka v boxech mě měla čekat v následujícím kole. Měl bych tam zajet asi v 16. kole, protože ty červené pneumatiky by měly vydržet zhruba 12 kol. Takže bych tam měl zajet co nejdříve. Protože přece jenom tyhle pneumatiky už jsou na tom docela bledě. Začínají mi ztrácet tu přilnavost a nejede se mi s nimi úplně dobře. Ale zase nemůžu zajet příliš brzy, aby potom ty softy, nebo ty super softy nechcípy potom v závěru závodu. No dámy a pánové, Jeff nás volá do boxu a já si myslím, že budeme souhlasit a zajedu do boxu v tomto kole už. Ať to nepřeháním na té použité sadě pneumatik, to bylo hodně těsné, to bylo na milimetry. Fuh, tam jsem zpomalil úplně na poslední chvíli, snad těsně na té čáře. Jak vidíte, další jezdci nám trošičku ujíždějí, předjíždějí nás. Poslední zastávka v boxech, přezouváme tedy na čerstvou sadu červených pneumatik. Zastávka nebyla dlouhá, nebyla rychlá, akorát 2,8, 17. místo z 19. Mr. Magnussen za mnou. A ještě jeden nějaký další jezdec, to bychom měli, dámy a pánové, už tady nemáme žádnou další plánovanou zastávku v boxech. Uvidíme, co ostatní, přece jenom někteří třeba mohli začít na těch softech a pojedou teď ještě do boxu, takže nevíme jistě, jak se co vyvine, tak držte palce. A Pascal je znovu v boxech, to je pro mě skvělá zpráva, protože tím pádem bych se měl přes něj dostat, nevím, jestli tam byl sám, nebo také s ním někteří další jezdci. Vypadá to, že tam je sám, ten má úplně vlastní individuální strategii, ten si jezdí sám do boxu, nevím, co to má za zvláštní strategii, ale má. A jsem před ním, ale měl by vyjet zhruba těsně za mnou. Ano, je tam Pascal Wehrlein, já jsem se tady posunul na 16. místo, v 17. kole z 28. Pascal Wehrlein má stejnou sadu pneumatik jako já, takže v uvozovkách trošičku kopíruje mou strategii. Když to řeknu skutečně s nadsázkou. 6 sekund ztrácíme na mistra Vandoorna na McLarenu, který má ale nejtvrdší sadu pneumatik a měli bychom ho postupně stahovat. A je tam ještě skupinka dalších jezdců, takže uvidíme, pokud budu zajíždět dobré časy, tak by to mohlo vypadat dobře ještě. Ale budu se muset zakousnout, budu muset dát bohat usně spaliva, alespoň na pár kol to zkusit vyždímat. Protože když si to budu šetřit, tak potom mi to bude na prd v cíli. Takže teďka si myslím, by mi to mohlo trošičku pomoci, abych dotáhl Vandoorna a tu skupinku jezdců a uvidíme. Jak můžete vidět, stahuju, dámy a pánové, už jsou to pouze 4 sekundy, zjel jsem teď své top časy v prvním i druhém sektoru. Teďka se mi povedlo to kolo zajet zatím celkem slušně, pokud to nezmrvím v tom posledním sektoru. Doufejme, že ne. Tak bych se Vandoornovi mohl pěkně přiblížit, stáhl jsem skoro 2 sekundy. Tady ta poslední obtížná zatáčka, zvládl jsem ji myslím celkem dobře výjimečně. Brzdění na trojku a dostáváme se na cílovou rovinku, Tribuna plná fanoušku. 3 sekundy, dámy a pánové, už jsou to pouhé 3 sekundy za Stoffelem Vandoornem a stahuju ho mílovými kroky, jak se říká. Pascal Wehrlein se mě stále drží, vypadá to, že tam má stále za zadkem Magnusena a statečně ho drží za sebou, OK, už ho statečně za sebou nedrží a Magnusen se přes Wehrleina dostal. Tady jsme opět v tom vlasenkovém úseku číslo 1. 2 sekundy, 3 desetiny, Stoffel Vandoorn už je na dostřel, dámy a pánové, máme ho před sebou. Zajímalo by mě, kde je Fernando Alonso se svým druhým McLarenem, jestli je, ano, vypadá to, že je tam před Vandoornem.
Čili to by mohl být také cíl, který by mohl být reálný. Dámy a pánové, jsme stále ještě v 19. kole, takže do cíle relativně daleko. Mám bohatou směs paliva, ještě celkem dost na pár kol. Takže pojďme na to. Jakmile dotáhnu Fandorna, tak bych se přes něj doufejme měl rychle dostat. A potom tam jsou dva jezdci, které bych také mohl dojet. Uvidíme, jestli se to podaří, či ne. Magnussen se ale odpoutal od Wehrlein'a, jak můžete vidět na té minimapce, a začíná mě dotahovat. Wehrlein ho tam brzdil, takže opět předváděl velice dobrou práci týmovou. A asi nechtěně, ale mi samozřejmě pomáhal, ale i to se počítá. Určitě máme s Pascalem zatím lepší vztahy, než v první sezóně nebo v prvních dvou sezónách v F1 2016. Ti, kteří jste viděli ten let's play kariéry za Manor, tak určitě můžete pamatovat, která mě Pascal mnohokrát sestřelil a docházelo tam neustále k nějakým soubojům a problémům. Takže určitě v F1 2017 nám to v Sauberu klape mnohem lépe zatím, když pominu ten jeden nešťastný závod v Malajzii, to bylo, tuším. Už se mi na něj povedlo i zapomenout. Tak to má být, vítězství to špatné z paměti. Dámy a pánové, 20. kolo, Stoffen Vandoorne už je přede mnou. Teď jsem mu zkomolil jméno, tímto se mu omlouvám. A je tady, dámy a pánové, je tady. Už to není ani sekunda, to znamená, že v DR zóně budu moct sklopit křídlo. Samozřejmě teďka mám lepší pneu, takže paráda. A stahuju, ty dva jezdce před námi, si myslím, vypadá to opticky, že jsem jim blíže. Takže nejenom Vandoorna, ale už máme právě na obzoru i ty další dva jezdce, 8 kol před cílem. Dámy a pánové, DRSko je zde, DRSko právě aktivováno a jde se na útok, tohle by mohlo být. Vandoorne mi tam trošičku škubl doleva, ale tady s DRSkem nemá šanci se ubránit proti mému útoku. A je to 15. místo, dámy a pánové, probojovávám se postupně kupředu po té katastrofě, která se stala. Dámy a pánové, už je můžete oba vzadu vidět. Jsou to sice malé tečky, ale už je to pouze 4,5 sekundy, takže jsem stáhl plus minus sekundu od posledního mezičasu. A máme ještě 7 kol před námi, včetně tohoto. A Fernando Alonso by mohl být taktéž můj. Má také stejnou žlutou sadu pneumatik jako jeho týmový kolega. Tak pojďme se podívat na ten rozestup, najíždíme do 22. kola a jsou to pouhé 3 sekundy, takže opět jsem stáhl poměrně výrazně. Hlavně to teď dneska zjet, raději se nebudu dívat na stav pneumatik, nechci to vidět, ať mě to neroztyluje, protože já vím, že bych se tím ještě vystresoval a vynervoval a to by nedopadlo dobře, takže radši se na to nedívám, prostě do cíle musím na nich dojet, takže mě to vůbec nemusí zajímat, teďka jsem to ale v přemíře snahy trošičku posral. Ale vypadá to, že nejinak je to na tom Mr. Alonso. Stoffelovi už jsem ujel zhruba o 4 sekundy, takže ten už by mou pozici ohrožovat neměl. Tady tohle zvláštní zatáčka, kde jsou trošičku zvláštně umístěné ty brzdné body. Většinou brzdíte u 99% zatáček kolem stovkového brzdného bodu. Tady, když byste zabrzdili u stovkového, tak vás všichni předjedou. Tady musíte brzdit hluboko za 50-kovým, až úplně na poslední chvíli, protože jsou tam umístěné hodně brzo. Myslel jsem tím tu pomalou levotočivou zatáčku, obrovskou, širokou. Zajel jsem svůj top čas v druhém sektoru, sice těsně, ale zajel a už jsou to necelé 2 vteřiny, co je přede mnou Fernando Alonso. Pojďme z tohoto závodu vytěžit co nejvíce po té katastrofě, která se odehrála. Tam došlo k obrovské bitvě mezi mnoha jezdci v technické pasáži navíc, takže tam někteří z jezdců vyjeli. Já jsem se jim snažil vyhnout, jak jsem škubl a snažil jsem se vyhnout, tak mě to roztočilo a samozřejmě tam potom došlo ke kolizi, protože tam není místo, aby se vám ti jezdci vyhnuli a jednou ta srážka přijít musela. No a samozřejmě potom rychlá úprava strategie, rychlá oprava křídel. Myslím si, že kdybych nazul na Pozor na palivo, musím teďka dát trošičku šetření. Pokud bych nazul na softy po té havárii, tak myslím si, že bych do cíle nevydržel, takže myslím si, že stále ta dvouzastavková strategie byla platným řešením. Škoda, že nevyjel safety car, to bylo také klíčové. Myslím si, že pokud by vyjel safety car, tak by mi to naopak přišlo vhod. Ano, ztratil bych něco málo času tou opravou křídla, ale spíš bych v podstatě vydělal. Takže to je škoda, že ta kolize nebyla tak velká, že by to způsobilo safety car.
Ale samozřejmě nechci přivolávat žádné velké kolize a... Dal jsem na chviličku tu chudou směs paliva, takže dlouho ji mít nesmím, takže okamžitě dávám zase standard, co jsem se dostal do plusových hodnot. Ale musím si to hlídat, protože to vypadá, že i na standard to mírně klesá, takže musím tam mít rezervu, protože jinak nedojedete do cíle a musíte tam nějaké to palivo v závěru závodu mít. Dámy a pánové, 1,5 sekundy v nájezdu do 24. kola. 1,5 sekundy mě dělí od mistra Alonza. Kevin Magnussen je za mnou o 6 sekund, takže tohle problém žádný nebude. Pokud nezačne nějak zázračně jezdit super rychlé časy, tak Kevin Magnussen by mě ohrozit neměl. Musím teď dávat pozor, tady už to samozřejmě nedrží, jak můžete vidět, a projíždí se to úplně jinak a budu tady muset trošičku asi poupravit i převody do té pasáže, ale uvidíme, jak dlouho mi to ještě na té trati jakž takž bude sedět. Tady už se dostáváme do zóny, kdy pokud budu pod vteřinu v té detekční zóně, tak samozřejmě budu moci aktivovat DRS-ko. A já myslím, že už možná skutečně jsem za Alonzem pod sekundu, nebo to bude přinejmenším hodně těsné. Zatím tady ještě ne, ale už jsem asi těsně. Počítám tak 1,2 sekundy. Jsem zvědav, kdo je tam před ním, potom ten další vůz, který je nedaleko. Chtělo by to nějaké technické problémy od někoho, ne mé samozřejmě. Ale něčí technické problémy. Nebo třeba Barbar Palmer by tam mohl něco vymyslet ještě, žduchnout do někoho, rozpoutat nějakou kolizi, zajistit safety car ještě, který by to ještě mohl zdramatizovat a dát mi šanci na nějaký další útok, uvidíme. Palivo se teďka jakž tak drží. Kolem těch 0,11, takže na tu standardní směs bych to měl udržet až do cíle, tak uvidíme. A uvidíme, jaký bude rozestup. Další kolo za námi, dámy a pánové, Fernando se blíží, blíží se. A jestli jsem nebyl pod sekundu, tak teď už bych mohl. Uvidíme. Ne, ještě stále to není pod sekundu. Fernando Alonso se statečně drží na té tvrdší sadě pneumatik. Pere se jako lev, no a podeď by ne, je to jeden z nejlepších jezdců Formuly 1. I přesto, že jede ve špatném týmu, tak si myslím, že to je stále prostě jeden z nejlepších jezdců. A kdyby dostal pořádnou techniku, tak myslím si, že by byl schopen bojovat asi o titul. Ale to je co by kdyby. No a je to tady, konečně je to tady, dámy a pánové, dostali jsme se pod sekundu za Fernanda Alonza a DRS-ko je sklopeno, tady bych se mu mohl přiblížit. Samozřejmě pouze přiblížit. Na útok to ještě nebude, ale už jsem těsně za ním, tady jsou dvě DRS zóny, takže samozřejmě mi to pomůže i pro tu DRS zónu číslo 2. Tohle bylo klíčové dostat se k němu. Vypadá to tam na nějaký Williams, pravděpodobně ještě před námi, poměrně nedaleko, ale čas už se nám chýlí ke konci. A tady pozor, tady to se mnou škudlo a málem jsem se hodil do smyku, takže tady mi Fernando Alonso znovu poodjede. A obávám se, že tedy o DRS-ko přijdu. Také tam na chviličku bylo máváno modrou vlajkou někde za námi, takže už se tam blíží i nějaký vedoucí jezdec závodu. Tady Alonso celkem zvláštně brzdil, tak jakoby defenzivně, ačkoliv jsem nebyl těsně za ním, takže tady to trošičku podcenil. A DRS-ko aktivováno, dámy a pánové, DRS-ko aktivováno, myslím si, že budu moci útočit na brzdy. A trošku jsem probrzdil, mírně jsem probrzdil, ale uhájil jsem si to a je to tam, dámy a pánové, dostávám se před Fernanda Alonza na místo 14. Tak na to, jak se ten závod vyvíjel, tak si myslím, že je to ještě celkem super. A nepočítal jsem s tím, že se mi povede jakoby prokousat takto nahoru. A to v podstatě nikdo neodstoupil, stále pokračuje 19 jezdců, což je nevídané. Většinou minimálně ti 2-3 jezdci odpadnou. No a kdo je to před námi? Před námi je Lance Stroll se svým Williamsem na 13. místě, dvě kola před cílem, je poměrně daleko, ale kdo ví, možná, že už mu budou pneumatiky odcházet a že by ho mohl případně dotáhnout. To samozřejmě zjistíme, no a Fernando Alonso je ale stále těsně za mnou a budu se muset mít na pozoru. Protože tenhle španělský lišák se určitě pokusí to místo vybojovat zpět a nedat mi to jen tak zadarmo. Je těsně za mým zadkem. Fernando Alonso těsně za mým zadkem, tenhle španělský mistr světa. Fernando Alonso sklápí zadní křídlo, měl jsem slušný odpich z té zatáčky, takže nevím, jestli se to Alonsovi povede mě tady dotáhnout. Tady jsem trošičku nevychytal to brždění.
Alonso vedle mě, tam došlo málem ke kontaktu, nebo možná tak ke kontaktu došlo. Tam mi to šoupl na brzdy mnohem lépe, než jsem čekal. Já jsem říkal, že ten lišák skutečně do toho dá všechno a nečekal jsem takový útok zrovna v tom místě, protože ano, probrzdil jsem tam, projel jsem to celkem špatně, ale myslel jsem si, že to nezvládne, jakoby tam mi to ještě pustit, že bude dostatečně daleko, ale nestalo se. Fuh, tak to bude ještě zajímavé a jestli se ještě stihne přiřítit ten jezdec, který je na prvním místě a budeme tam muset uhýbat, tak to ještě se máme na co těšit. Tady bude další DRSko a Fernando Alonso je opět připraven mi to natřít na té rovince, samozřejmě ten jeho motor Honda ho trošičku limituje, jak můžete vidět, ale tady můžete vidět, že se naopak začíná přibližovat díky tomu DRSku a podívejte se, to asi bude dostat taky na útok. Oh, trošku jsem vyjel a kontakt dámy a pánové a Fernando Alonso mě sestřel, a jak jsem nepoužil flashback při té první nehodě kolizi, tak tady si myslím, že ho použiju. Já jsem tam trošičku vyjel, takže to byla částečně i má chyba, protože jakoby už jsem tam trochu vyjel, takže jsem se v podstatě jakoby vracel na trať. Opět jsem to ty vole projel stejně špatně a Fernando Alonso je přede mnou, podívejte se na to. Tak to je masakr. 27. kolo, budeme se blížit do posledního kola Velké ceny Ameriky a Fernando Alonso se dostal zpět přede mě na 14. příčku. I přesto, že je na tvrdší sadě pneumatik, velice opotřebené, já jsem na tom sice podobně, ale přesto mám tu sadu měkčí, tak Fernando Alonso teď lišácky využil mé chyby, mého zaváhání a dostává se přede mě. Blíží se nám tady nějaké mraky, ale z nich by nemělo nic ukápnout. Budu mít teď já pro změnu DRSko, dámy a pánové, DRSko. A je to tady, DRSko aktivováno, za námi je to vypadá skutečně na nějakého rudého jezdce Ferrari a pojďme na to, pojďme zaútočit na Fernanda Alonso opět na stejném místě jako předtím. Tady si to na tom vnitřku můžeme pohlídat, ale podívejte se! Fernando Alonso si hlídá vnitřek. A udržel si tu pozici, a tady zkusím dostat, tady se prostě dva nevlezeme a pozor, teďka tam Fernando Alonso vykroužil úplně jinou stopu, musím si dát trošičku chudousně spaliva na chviličku, protože tohle bych asi nezvládl. Projel jsem to tam na vyšší rychlostní stupně, než bych potřeboval, protože teďka jsem totálně zazmatkoval. To byla šílená bitva. Valtteri Bottas je vítězem závodu, vůbec jsem si toho nevšiml. Ale teď tady mám důležitější věci na práci, a to sice Fernanda Alonso, a podívejte se, tam také Kevin Magnussen. Ti jezdci za námi nás dotáhli, díky tomu našemu vzájemnému soupeření, a už je tam celá skupina jezdců. Celá skupina jezdců, včetně jezdců Mercedesu a Ferrari, tak tohle bude masakr. Tohle bude masakr, dámy a pánové, ale také mé palivo musím kontrolovat. Kevin Magnussen útočí na Fernanda Alonso, dámy a pánové, Kevin Magnussen má velice velkou rychlost a myslím, že se pokusí dostat i přede mě, zkusím se tam dostat na vnitřek a udržet si to tam, pohlídat si. Celá velká skupinka jezdců. Posledních pár zatáček, palivo by mělo vydržet, když mi to tady nepříjemně bliká a rozstyluje mě to, i když mám paliva dost. A tady pozor, tady mi to ujelo, tady mi to ustřelilo, to je ta zatáčka, o které jsem mluvil. Kevin Magnussen stále za mnou. Tady už není moc možností k předjíždění, takže by se neměl k ničemu jakoby dostat a o nic se pokusit. Pokud tady nějak výrazně špatně neporodu zatáčku, tak bys to měl uhlídat. Ještě tady by se dalo teoreticky to pustit nějak bláznivě na brzdy a Magnussen se o to nepokusil. Bude mít možná lepší výjezd a pokusí se o útok, ale je tady naštěstí. Šachovnicová vlajka, cílová čára je velice brzy na této rovince a je to 14. místo, udržel jsem to. Dámy a pánové, já jsem spocený až na pr. Víte kde. Fuh. Tak to byl neskutečný závod. Až na ten prostřední stint, kdy jsem tam díky té změně strategie jel celkem osamocen, tak to byl šílený úvod, šílených několik úvodních kol, no a potom šílený závěr. Vítězem se stává tedy Valtteri Bottas na Mercedesu. Důležitých, velmi důležitých 25 bodíků v závěru sezóny pro tohoto finského pilota. Lewis Hamilton na 5. místě dokonce až. Nevím, proč se raduješ, kámo. Tohle ti teda určitě k zisku titulu nepomůže. No a Max Verstappen na 3. stupínku. Na 2. místě Sebastian Vettel. Gratulace třem nejlepším jezdcům, pro mě tedy 14. místo a řeknu to na rovinu, já jsem spokojen s tím výsledkem. Samozřejmě asi by to dopadlo určitě jinak, pokud by nedošlo tam k tomu šílenému
jak to nazvat správně, k tomu šílenství v té úvodní třetině závodu, kdy tam došlo k tomu mému roztočení a k té následné kolizi a následné opravě vozu v boxech. To už se nedozvíme, samozřejmě spousta z vás bude psát, proč jsem tehda nepoužil ten flashback, proč jsem ho nepoužil. Já si myslím, že prostě takové věci se stávají v závodech, takové věci okořenují ty závody, prostě byla to super bitva několika jezdců, v podstatě má chyba, protože já jsem tam škubl, snažil jsem se vyhnout tomu Grožánovi, který tam vyjížděl úplně mimo, ale prostě neukočíroval jsem to, nedokázal jsem se mu vyhnout tak, abych se nedostal do smyku, ustřelilo mi to, nedokázal jsem ten smyk zkontrolovat a roztočil jsem se, takže prostě myslím si, že flashback není úplně na místě, takové věci se stávají. Můžete kontrovat, že ano, ale potom si zase použil flashbacky v závěru, ano, ale tam si myslím, že tam prostě do mě jezdec zezadu narazil a odpálil mě. Takže to je podle mě nějaká trošičku jiná situace. Jak víte, Lewis Hamilton ten pátý, protože byl třikrát v boxech. Ricardo a Vettel jedna zastávka, jinak většina jezdců dvě zastávky v boxech. A jak vidíte, ještě tam je také Ocon, Raikkonen 7, Hülkenberg 8, Daniel Kvyat 9 a poslední bodované místo pro Roména Grosjeana. Udržel jsem za sebou svého rivala Kevina Magnusena, takže alespoň poprvé po dlouhé době jsem před ním a ne za ním. No a závod tedy nedokončil pouze Sergio Perez, což se stává málo kdy potom. Felipe Massa, Van Dorn, Wehrlein, Alonso, Magnusen, no a Molda na místě 14. poté, co jsem startoval z posledního 20. místa. Ještě se samozřejmě pojďme podívat na pořadí průběžné. Lewis Hamilton stále první, ale to 5. místo a první místo Bottase znamená, že už je to pouze 11. bodový rozdíl. Kimi Raikkonen také smůla pro něj, protože díky té penalizaci a asi neúplně skvělému výkonu v tom závodě dojel pouze na 8. nebo 7. místě, takže je to 22 bodů, což stále je ještě dohnatelné, ale určitě mu tento závod nepomohl. No a Sebastian Vettel na místě 4. tam už je ztráta 35 bodů. Jinak v podstatě žádné změny v tom pořadí, až do 20. místa vůbec žádná změna, pro mě stále 13. místo s 24 body. No a v poháru konstruktérů tady máme jednu změnu a je to něco, co jsem čekal, že se brzy stane, a je to tady, dámy a pánové. Renault po těch solidních výkonech z posledních velkých cen se dostávají před nás, mají tady bodů 27 a my jsme teď na předposledním místě, za námi tedy pouze McLaren. No a uvidíme, ještě jim to ale nedáme zadarmo, zbývají 3 závody a stále tam je naděje na nějaký slušný výsledek, který by mohl nám zajistit pár bodíků a dostat se před Renault, ale uvidíme. Uvidíme, první tedy Mercedes, druhá Ferrari, třetí Red Bull, čtvrtá Force India, pátý Williams, šestý Haas, sedmé Toro Rosso, no a osmý tedy Renault, jak už jsem zmínil. Zde už se díváte na celkový počet bodů po tomto závodním víkendu. 555 jsme tady nazbírali, plus zase bonusy za týmovou jedničku, takže 578 je celkový součet. Co se týče rivality, tam bych měl trošičku stáhnout, ne, tak je nakonec 3-3, protože ten třetí vyrovnávací bodík získal Magnusen nejrychlejším kolem, které bylo o chloupek rychlejší, ale přece jenom měl rychlejší, takže 15-19 prohrávám tu rivalitu a tam už to vypadá, že se mi to zvrátit nepodaří. Tým je se mnou spokojen, zatím o mě má největší zájem Toro Rosso s velkým předstihem před ostatními týmy, potom tedy McLaren a za nimi těsně Haas a Williams, kteří by se rádi o mě ucházeli, nebo alespoň mají jakýs taký zájem. No a tady můžete vidět, dámy a pánové, že jsme odemkli další upgrade a je to tedy efektivita pitstopů na úroveň 2, protože jsem tedy zkompletoval 25 pitstopů v této sezóně, takže jsme se dostali na tu druhou úroveň a znamená to o dalších 10% zlepšení těch pitstopů nebo zrychlení jejich času, což jako moc rozdílu to neudělá, protože zaprvé většinou ono ty časy fluktují, samozřejmě nejsou pořád stejné, záleží na situaci a takže ono to stejně víceméně vždycky pohybuje kolem těch, já nevím, 2,2 sekund až kolem 3,1 sekund a víceméně tam se to pohybuje vždy, ale samozřejmě pokud by nám to trošičku pomohlo, tak nebráním se tomu, samozřejmě každý bonus navíc se hodí. Jak vidíte, dostáváme se k třetímu levelu k toho jakoby simultánního vývoje, což není důležité.
musím splnit 50 tréninkových programů na fialovou, takže už se blížím a když to odemknu, tak budeme moci v jednom jakoby tom odvětví toho upgradeu pracovat na třech upgradech zároveň, což se nepodaří snad nikdy. Já bych měl tolik bodů, abych takové množství upgradeů mohl dát, ale jakoby je lepší to mít, než to nemít, samozřejmě pro případ potřeby. No a blížíme se teoreticky také k levelu číslo 2, který by nám přinesl větší zisk těch vývojových bodů a sice musím jako jednička týmová odjet 20 závodů, takže samozřejmě to v této sezóně nestihneme, protože jsem nezačínal tuto sezónu jako jednička, takže to ještě nějakou dobu potrvá. Každopádně tolik tady bonusy, tolik tady celkem šílená velká cena Spojených států amerických. Tady budou asi trošičku smíšené názory na to, jestli byla zajímavá nebo ne. Mně se určitě líbila, výsledek nebyl Bůh ví jak super, ale vzhledem k tomu vývoji si myslím, že 14. místo je moc pěkné a já jsem s ním spokojen, že se mi povedlo pěkně dotáhnout potom v závěru ty dva jezdce a myslím si, že jsme si zabojovali, že jsme viděli zajímavé okamžiky, úvod byl skvělý, ty první kola byly super. Takže já myslím, že fajn. Každopádně děkuji vám za pozornost, dámy a pánové, mějte se krásně, blíží se nám závěr první sezóny. Pište do komentů, co říkáte na tuto první sezónu, ačkoliv ještě není u konce, tak co na ní zatím říkáte. Pište také svůj názor na to, jestli bych měl zůstat v Sauberu, tak jako v F1 2016, kdy jsem zůstal v Manoru a potom ve druhé sezóně jsme je zatlačili výše a dostali jsme je výše. Zdali to mám znovu zkusit se Sauberem a pokračovat v tom vývoji toho vozu a dostat Sauber výše, a nebo jestli byste chtěli, abych spíše přestoupil do té druhé sezóny. Pište, rád si přečtu vaše názory, ale teď už se loučím, mějte se krásně, no a brzy zase naviděnou, naslyšenou.